Ve Star Wars je zatím mnoho zjevně šedých Jediů. Ačkoliv status jednoho z nejmocnějších mistrů Jediů, Mace Windu, jako šedého Jedi je sporný. A o tom bude dnešní videjko. A vy mi mezi tím dolů pod video napište, jaký máte názor na teorii, že Mace Windu byl šedý Jedi. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon, nebo skrze YouTube členství. Šedí Jediové mají ve světě Star Wars pohnutou historii. Počínají definicí tohoto pojmu. Šedý Jedi není jen ten, kdo se postaví nejvyšší radě Jediů nebo zpochybňuje kodex Jediů. Je to příliš široké a nezodpovězeně označit zdravou zvědavost a zpochybňování za šedého Jedie. Šedý Jedi jde svými činy ještě dál. Termín šedý Jedi ve Star Wars je poněkud zavádějící, vzhledem k tomu, že definice se vztahuje na někoho, kdo prakticky není Jedi. Přesto lze do této kategorie zařadit poměrně dost Jediů. Mace Windu se však jako Jedi definoval i přes své možné zařazení do kategorie šedý. Sebeidentifikace je skutečně faktorem, který odrazuje od statusu šedého Jedie. Existují však i jiné faktory, které mohou mít přednost pro odepření statusu Jedie ve světle určitého chování, které by mohlo ohrozit stabilitu nebo autoritu nejvyšší rady Jediů a kodexu Jediů. Ačkoliv termín šedý Jedi ještě nebyl na plátně kanonizován, i když v seriálu už tomu tak bylo, byla tato kategorie definována jako jeden ze dvou typů uživatele síly. První z nich označuje šedého Jedi jako toho, kdo je schopen překračovat hranici mezi světlou a temnou stranou síly, aniž by ho temná strana pohltila. V opačném případě by taková osoba byla jednoduše Sith. Druhá definice zahrnuje rytíře Jedie, kteří nežijí podle kodexu Jediů a nejednají podle něj. Tito lidé jsou často považováni za zběhlé nebo odpadlé Jedie. V obou případech se však jedná o netradiční uživatele síly. Jejich způsob zacházení se silou nebo nedodržování způsobu Jediů je údajně činí náchylnějšími k temné straně. Ve Star Wars by se hodilo více šedých Jediů na plátně, kteří by je rozvedli a dále zpestřili vnímání síly a typy uživatelů síly ve vesmíru. Podobně oxymoricky může být šedý i Sith. Sith, který se nehlásí k Jediům ani Sithům, nebo který vyváženě ovládá obě strany síly, by mohl být nazýván šedým Jediem, ať už bojuje za světlou nebo temnou stranu. Šedí Jediové jsou také uživatelé síly, kteří se neidentifikují jako Jediové a Sithové. Šedí Jediové jsou svérázní uživatelé síly, což z nich činí neodmyslitelnou hrozbu pro obě organizace, pokud se stanou oficiálními Jedi nebo přidruženými Sithy. Mnoho postav ve vesmíru Star Wars se domnívá, že šedým Jediům se prostě nedá věřit. Je však důležité si uvědomit, že k tomu, aby byl považován za šedého Jedie, stačí pouze jedna použitá definice. Je možné, ačkoliv je to vzácné, aby byly použity obě definice. Je jen málo Jediů, kteří si dokáží udržet kontrolu při vyvážení temné a světlé strany síly, jako mistr Windu. Zdá se, že podle první definice by Mace Windu byl technicky vzato považován za šedého Jedie. Nicméně jeho dodržování kodexu Jediů a používání převážně, ne-li výlučně, technik světlé strany síly činí z fanoušky oblíbeného Mace Windua pravého Jedie. Tedy až do filmu Star Wars Pomsta Sithů. Anakin trval na tom, aby se Mace Windu řídil kodexem Jediů a
nechal Palpatina postavit před soud, protože to je galaktický řádný proces. Je pravda, že tato rada je v rozporu s Anakinovým vlastním jednáním, když na začátku filmu zamordoval bezbraného hraběte Dooku, místo aby ho zatkl a postavil před soud. Tento okamžik zlotřilého Jedi byl pro Anakina jednou z věcí, které ho přivedly na cestu k temné straně. A i když se Mace Windu postavil Palpatinovi a pokusil se ho eliminovat, byl to také darebný čin Jedi. Mace Windu zabránil Palpatinovi v tom, aby ho připravil o život, a tím odstartoval jeho ďábelské plány. V této scéně se však jeho vražedný záměr ve jménu zajištění míru kvalifikuje Mace Windu jako šedého Jedi. Je nepravděpodobné, že by Mace Windu byl potrestán za to, že se provinil proti kodexu Jediů. Ale i kdyby byl suspendován nebo mu byla odebrána hodnost, smysl pro spravedlnost a mocné používání síly a světelného meče by mistru Winduovi pravděpodobně zabránili, aby se takového kárného opatření skutečně držel. Kromě toho byl mistr Windu příliš mocným uživatelem síly na to, aby ho Jediové vyřadili ze svých řad. Kdyby Mace Windu přežil pád Anakina Skywalkera na temnou stranu, pravděpodobně by se stále považoval za rytíře Jedi. Lze namítnout, že jeden čin, byť jen pokus, mimo kodex Jediů, nestačí k uplatnění druhé definice šedého Jedi. Ale každý, kdo ví o pokusu mistra Windu odstranit Palpatina bez řádného procesu, by se před ním měl na pozoru jako před hrozbou pro občanská práva. Proto by poskvrna, spočívající v tom, že jednal proti kodexu Jediů, byť jen jednou, jak se o tom přesvědčil Anakin na vlastní kůži, označila Mace Windua za Jedi, kterému nelze věřit. Takové označení by pak ohrozilo legitimitu kodexu Jediů a řádu Jediů, pokud by mistr Jediů pokračoval ve své hodnosti a povinnostech. To by mohlo otevřít cestu dalším Jediům, aby se buď pokusili ovládnout techniku temné strany, nebo neuposlechli velení a kodex Jediů. Riziko, že se řád Jediů kvůli jednání vysoce postaveného zbělého Jediě zvrtne v anarchii, je příliš velké na to, aby se dalo ignorovat. Taková míra nestálosti, bez ohledu na to, jak se Mace Windu identifikuje, by ho provázela jako jednoho z nejmocnějších šedých Jediů Star Wars. Co vy na to? Měl by být Mace Windu označován za své jednání za šedého Jedi nebo ne? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.